oblítávat G-minus záněty, i hned víte, že se máte jít podívat do jámy, do žlabů, že se tam něco děje. Začnou oblítávat dysgalaxie, například, tak musíte jít po dojícím personálu a máte tu odpověď i hned. Takže v tom vidím obrovský přínos a máte skvělou kontrolu. Nemusíte čekat na další kaučku, můžete si to zvíře zjistit, jestli je zdravý i hned do 24.